Hamburg patří mezi první města, kde se basketbal začal hrát, a to 11 let po první světové válce. U zrodu stála tělocviční jednota Sokol a první družstvo žen bylo založeno v roce 1929. A jen o několik měsíců později se přidali i muži. Rokem 1929 tedy začíná 90-letá nepřetržitá éra nymburského basketbalu. Zpočátku týmy startující pod hlavičkou Sokola mohly hrát pouze sokolské soutěže. Družstvo mužů i žen se probojovalo ve 30. letech na celostátní přebory obce Sokolské, kde dokonce obsadili druhé místo. Už od roku 1932 dochází k prolínání sokolských a nesokolských soutěží a v roce 1934 se nymburský mužský tým probojoval z druhé ligy do kvalifikace o nejvyšší soutěž, ve které uspěl. Jako první tým v historii Nymburka přinesl do města nejvyšší ligu v kolektivním sportu a pokladnu byl druhým mimopražským ligovým městem v Čechách. Sice Nymburk nepatřil ke špičce jako nyní, ale čtyřleté působení v nejvyšší soutěži se počítá jako velký úspěch týmu z malého města. Během druhé světové války, kdy nymburský klub musel opustit Sokol a hrát pod hlavičkou SK Železničáři, startoval tým mužů opět v nejvyšší české lize. V sezóně 1942-43 se tým ve složení Drbohlav, Kysilka, Oprchal, Kozák, Paulů, Březina, Šesták a Polák umístil na čtvrté pozici v protektorátním Česku. Až do roku 2003, kdy Nymburk získal bronzovou medaili v Matone NBL, tedy na dlouhých 60 let, to byl největší úspěch košíkové v Nymburce. Po druhé světové válce košíková v Nymburce skomírala. Existovala pouze družstva mužů a nejvyšší soutěží byl krajský přebor. Teprve s příchodem Josefa Andrleho, ředitele Tyršova ústavu dnešního sportovního centra, se košíková opět oživila. 60. léta rozčeřila stojaté basketbalové vody města na Labi. Členská základna bobtnala jak v mužských, tak v ženských složkách. První tým mužů měl svou béčkovou rezervu. Více než desítka družstev chlapců a dívek startovala v různých věkových kategoriích. Bezesporu tomu pomohlo, že tým mužů v roce 1961 postoupil z podpalubí krajského přeboru až do druhé ligy. Zpravidla se tým držel ve vyšších pozicích. V hale bylo stále narváno a hned v prvním roce mohl dokonce myslet na postup do nejvyšší soutěže. Ženy v roce 1964 obnovily tým dospělých a od té doby už svou činnost nepřerušily. Několikrát se probojovaly z krajského přeboru do ligy, ale nikdy to nebylo na dlouhou dobu. V 70. letech tým mužů osciloval mezi krajským přeborem a druhou ligou, ve které dokázal setrvat jen rok nebo maximálně dva. I v dalších dvou desítkách let tým mužů bojuje v krajském přeboru a o level výše se nedostane ani jednou. Kádr neživí příliš ani mládežnická základna, když mnozí talentovaní dorostenci odchází studovat mimo město a tím i mění své basketbalové působiště. Trenérů i činovníků je málo a problémy s halou gradují, když na konci 80. let je ve městě jediná hala s regulérními rozměry ve sportovním centru. I přesto oddíl disponuje největší mládežnickou základnou v kraji. Kromě mládežnických družstev se nad krajskou úroveň občasně zvedaly i ženy. Nejúspěšnějším obdobím dějin nymburského basketbalu je druhá polovina 90. let minulého století a pak celé toto tisíciletí. V roce 1996 získává Nymburk třetí ligu a o dva roky později vstupují na scénu bratři Miroslav a František Janstovi. Ti založili společnost s ručením omezeným BKGA Nymburk. Oddíl přestal spadat pod TJ Lokomotiva a osamostatnil se. Výrazně posílený kádr pod vedením zkušeného trenéra Karla Hercika prosvištěl třetí ligou bez zastávky do druhé nejvyšší soutěže. V ní v roce 2000 skončil na druhém místě, ale protože Sokol Vyšehrad nevyužil možnost přímého postupu do Národní basketbalové ligy, dostal Nymburk po skoro 60 letech opět příležitost zahrát si nejvyšší soutěž basketbalu v České republice.
Nymburk vstoupil do české nejvyšší soutěže v prvním roce nového tisíciletí a hráči měli především za úkol udržet ligovou příslušnost i pro příští sezonu. Polabská hvězda však hned v následujícím roce zazářila a bronz na konci sezony je možné trochu považovat za senzaci, ale podle předváděné hry oprávněnou. V sezóně 2002-2003 se Nymburk poprvé podíval ze třetího místa po základní části do finále a sedmizápasovou bitvu ještě naposledy vyhrál soupeř, tehdy Opava. Hala základní školy Komenského praskala ve švech a ti, kteří se do haly nevešli, mohli sledovat zápas na velkoplošné obrazovce před halou. Se stříbrnými medailemi se pak tým představil při hojném zájmu veřejnosti na náměstí. Když jsme přišli po zápase před halu, tak to byl šok. To bylo prostě wow. Jo, tam mraky lidí a prostě všichni. Ač jsme to prostě nedotáhli do vítězného konce to finále, tak nám všichni gratulovali, všichni se s náma prostě chtěli vyfotit, chtěli od nás podepsat, to prostě byl nápor na naše srdce, jo, prostě aby normální lidi prostě nám gratulovali a řekli nám, kluci, hele, nevyhráj stát, to nevadí, nic se neděje, jo, prostě vy jste naši hrdinové a my jsme prostě věděli, že ten prostě basketbal hrajeme pro ně, jo, a tak to prostě tady v tom Nymburce je. V následující sezóně pod vedením trenéra Michala Ježdíka a také ve větší hale sportovního centra už Nymburk před play-off utrpěl pouze dvě prohry a svou krasojízdu dovedl až do vítězného finále proti Mlékárně Kunín. Radost z prvního titulu byla pochopitelně obrovská a vůbec ji nekalilo, že zlaté medaile přebíral na polubovce protivníka. O to bouřlivější byl příjezd mistrů na nymburské náměstí ke společné oslavě. Rok 2004 nastartoval nepřerušenou sérii 16 mistrovských titulů. Připadal jsem si jako hokejistí, když se vrátil z Nagána. Jo, prostě vylezete na náměstí v Nymburce a teď tam je snad celý Nymburk. Tleskají vám, děkují vám a to bylo něco nepopsatelného. Nic jsem prostě předtím takového nezažil a myslím si, že určitě nezažiju. V sezóně 2004-5 se oproti předcházející mnoho nezměnilo. Obhájce si opět zajistil nejvýhodnější pozici pro play-off pouze se dvěma prohrami. A protože se mu povedlo snížit počet zápasů ve finále o jeden, mohl konečně bezprostředně po páté výhře nad Kunínem slavit před svými fanoušky. Sezóna 2005-6 svedla do třetice ve finále basketbalisty z Nového Jičína a Nymburka a opět dokázal soupeř ve finále ukrást jen jeden duel. Ještě dvakrát v následujících třech letech se stal finálovým soupeřem Nymburka právě Nový Jičín. Jen v roce 2007 ho nahradil Prostějov a po čtvrtém titulu v řadě se stal Nymburk společně s Opavou týmem s největším počtem titulů v samostatné české lize. V sezóně 2009-10 se do role korunního prince na 5 let v nepřerušené řadě pasoval Prostějov. Bylo to samozřejmě dané finančními možnostmi těch týmů a to byly Nový Jičíně, a v Prostějově byli prostě nejlepší, takže hráli jsme proti nejlepším ve finále. Myslím si, že to je prostě, tak to má být, hrát s nejlepším týmem. V sezóně 2010-11, když Nymburk z důvodu startu v Adriatické lize neodehrál ani jeden zápas v základní části NBL, byla finálová série nejnáročnější. Po dvou výhrách Nymburka doma Prostějov ve své hale sérii vyrovnal a v zápase číslo 5 až skoro do konce utkání byl k vítězství blíž. Nymburk ale dramatický zápas vyhrál. Neřekl bych, že jsem se bál. Myslím si, že když jsme doma prohráli, tak pořád jsme to bylo jenom 3-2, hráli bychom v Prostějově. Ale myslím si, že to bylo finále, v kterém jsme odevzdali opravdu maximum a museli jsme si šáhnout až na dno svých sil. A od té doby už všechny zápasy ve finále jen vyhrával. A to i přesto, že během sezóny 2011-12 odehrál 83 mistrovských zápasů ve čtyřech soutěžích. V roce 2013 došlo ke kuriózní situaci, když ke čtvrtému finále Prostějov kvůli nedostatku hráčů nenastoupil a zápas skončil kontumačně 20-0. A tak jubilejní desátý titul mířil Klaby po třech jednoznačných zápasech. Z těch špatných řešení to bylo to nejlepší, které mohlo být, že těžko si dokážu představit, že bychom hráli proti 5 nebo 6 hráčům, nedej bože, aby se v tom finále stalo to, že se jim vyfauluje hráč, neměli by s kým hrát, hráli by ve 4,
Myslím si, že to by byla mnohem větší ostuda, ale i takové věci se občas prostě ve sportě vstávají a jsou to mimořádnosti a my jsme byli s Nymburkem u toho. Sezona 2014-15 byla v mnohem jiná. Dva nejtradičnější finálový rivalové Nymburka Nový Jičín a Prostějov už v lize nefigurovali. Změnil se partner soutěže a s tím se tradiční pohár pro vítěze modernizoval do nových tvarů. Nový tvar poháru pro vítěze České ligy šokoval úplně všechny. Na druhou stranu byl to velký nezvyk, hodně se o tom psalo, mluvilo a dokonce i v médiích, kam by se basket normálně vůbec nedostal, třeba v Blesku. Nymburk jako nejvytíženější klub ve střední Evropě dostal výjimku a mohl odehrát jen polovinu ze 44 zápasů v základní části. Tou poslední změnou byl soupeř ve finálové sérii. Ale i děčínští válečníci si na jasném favoritovi vylámali zuby. Podobně jasným vítězstvím Nymburka nad Děčínem skončila finálová série o rok později, když Nymburk sehrál v Kooperativa NBL jen 20 zápasů. V základní části se hrál jen polovinu venkovních utkání a žádné domácí. Hlavní, kdo nás chce vidět v české lize, jsou fanoušci venku. To, co chtějí vidět nymburský fanoušci, jsou evropský poháry, jsou chtějí vidět kvalitní týmy, na který jsou zvyklí. Takže česká liga pro všechny domácí byla, řekněme, něco navíc. Těch zápasů bylo stejně tolik, že lidi, kteří chtěli přijít, tak měli toho basketu dost. Ukončení účasti ve VTB lize poslalo Středočechy opět do plné ligové zátěže. Pouze dva prohrané zápasy svědčily o jasné převaze. Třetí stříbrnou hvězdičku na dres si přimalovali na konci května děčínští. Rok poté se Nymburk prezentoval fantastickým útokem, který přinášel v průměru více než 100 bodů na zápas. Děčínské krize využila Opava, která však ve finále hrála jen druhé housle. 15. titulem se stal Nymburk druhým nejúspěšnějším týmem od roku 1929, kdy se v Československu začala hrát nejvyšší soutěž. Doposud poslední sezonu zakončil Nymburk vynikající bilancí 48-0, kterou na konci korunoval 16. titulem, když dokázal s přehledem knockoutovat druhého trochu překvapivého finalistu Děčín. Věční změny hracího systému nejsou asi dobrý pro nikoho a myslím, že bylo fajn, že se to trošku ustálilo a nechalo se to na nějakým módu už pár let v kuse, ale takhle to prostě vždycky vymyšlí, nám to bylo víceméně jedno. Věděli jsme, že musíme vyhrát jeden zápas, dva zápasy. Samozřejmě čím méně zápasů, tím větší šance, že něco prohrajeme, ale tak to prostě na druhou stranu to bylo asi zajímavější. Do medailové sbírky basketbalu Nymburk z nejvyšší soutěže přispěly také ženy. V sezóně 2015-16 vybojovali stříbrné medaile, když kromě 4 zápasů proti ZVVZ USK Praha neprohráli ani jeden další. Bronzovou medaili pak získaly ženy Nymburka v sezóně 2017-18, když jim v cestě do finále chybělo jen jedno vítězství v základní části navíc. Poprvé Nymburku zacinkala medaile z českého poháru v sezóně 2002-3, když v předchozích letech nestačil výkon na postup do závěrečného turnaje. Ze Svitav přivezli hráči do Palubské kotliny bronzovou medaili po výhře nad Spartou Praha. O rok později se to už konečně povedlo a týmový vedoucí Vráťa Šístek mohl pyšně přivést z prostějovského turnaje Final Four do Nymburka pohár nejvyšší hodnoty. Zlato z českého poháru je cenný, proto se to hraje a určitě vím, že někteří hráči na to koukají jako takový jako nutný zlo, ale hraje se o to, aby se vyhrávalo, ne aby se to tam prostě odchodilo a prostě zlato se bere a tak to je. O rok později, v roce 2005, začal Nymburk pohárové zápasy v Písku podle očekávání vysokým vítězstvím. Ve Final Four v Olomouci musel Prostějov ve finále zkousnout 30-bodovou prohru, když 20 bodů přidal Jiří Zídek,
který se zraněným kolenem v útoku běhal jen ke trojce a pětkrát odtud zatížil konto Orlů. Hanáci si potupnou porážku odčinili v roce 2006, a to v semifinále, kdy Nymburk naposledy zaznamenal prohru v českém poháru. Bez medaile a poháru se domů nevracel, ale po dvou zlatých byl bronz malým krokem zpátky. Nymburk se teprve rozjížděl. Vlastně v českém basketbale byla to ten spíš začátek nějaké té éry, ale sami víme, a z Nymburka to známe moc dobře, že občas se porazí soupeři, kteří mají mnohonásobně vyšší rozpočet, no, mají lepší hráče. Prostě to je basketbal a občas porazíte i ty výborné celky. Tak jak my jsme dokázali porazit CSKA, Moskva, eventuálně, nebo takovýhle výhry jsme taky dokázali ukořistit, tak de facto se dá říct, že nás načapali tenkrát na švestkách. Počínaje rokem 2007 už v českém poháru mířili do Polabí jen medaile z nejcennějšího kovu. V mladoboleslavském Final Four přebíral Nymburk nejcennější pohár po výhře nad Prostějovem a stejný soupeř čelil Nymburku i ve finále v roce 2008, kdy turnaj nejlepších čtyř týmů hostilo Brno. V sezóně 2009-10 se finále hrálo jako Final 8 a ve Strakonicích a Klatovech po výhrách nad Opavou, Prostějovem a Novým Jičínem oslavili Polabané šestou zlatou medaili. V následujícím roce se hrál Nymburk nesmírně dramatické finále s Novým Jičínem, který po celý zápas vedl a o zlatu rozhodoval jediný bod až v prodloužení. Nikdy předtím ani potom nebyla hranice zlata tak těsná. Zklamání by to bylo velký určitě, ale na druhou stranu je třeba říct, že Nový Jičín ten rok neměl vůbec špatný tým a prostě hold nedařilo se nám, si myslím, až tolik v tom finále, ale je, jak se říká, je umění vyhrát, když se nedaří, a zrovna si myslím, v tomhle zápase jsme to prodloužení dokázali dotáhnout do vítězného konce. Těžké finále musel Nymburk zvládnout i v sezóně 2011-12. Do finále si cestu prokreslili válečníci z Děčína a mohli se opřít i o domácí fanoušky. Utkání na konci s osmým zlatem skončilo pro obhájce rozdílem 7 bodů. Uplynulo 12 měsíců a finále přineslo další drama. Pardubice po jednoznačném prvním poločase zlobili a 90 sekund před koncem bylo vyrovnáno. Nymburk nepodlehl panice, na konci zápasu měl o 4 body víc a po oslavném kolečku se hráčům na krku houpaly opět zlaté placky. Jubilejní 10. český pohár vylovil Nymburk z rybníka Vajgar v Jindřichově Hradci. Na rozdíl od 3 předchozích finále bylo toto proti Prostějovu jedním z těch jednodušších. Stejně jako celý turnaj, protože žádný ze zápasů neskončil rozdílem menším než 24 bodů. Na další 2 roky se Nymburk do českého poháru nepřihlásil. Samozřejmě vyhrávat pohár je vždycky hezký, i český pohár by bylo vyhrávat vždycky hezký, ale pamatuju si, že to bylo v těch sezónách, kdy těch zápasů bylo tolik, že tam prostě nebyl volný víkend, tam nebylo kam nacpat. Když jsme se o tom bavili už před sezónou, že tolik zápasů prostě nemůžeme ani zvládnout, a bylo to ještě bez toho českého poháru, jak se potom ukázalo, že těch zápasů bylo prostě moc. A myslím si, že možná v tom fofru, jakým to bylo, tak někam nacpat máčkou mezi český pohár bychom možná ani nevyhráli, protože ta sezóna byla tak strašně rychlá a tak roztříštěná, že se na to připravit bylo hrozně těžké, na ten jeden zápas o titul. V posledních 3 sezónách, kdy se opět systém změnil na závěrečný turnaj 4, skončila všechna utkání výhrou Středočechů minimálně dvouciferným rozdílem. V sezóně 2016-17 se hrálo 5 zápasů a nejvíce kousali Pardubice v semifinále. Opava ve finále už byla snadným soustem s výhrou o 30 bodů. Rekordních 7 zápasů vedlo k zisku 12. českého poháru v roce 2018. Ovšem průměrné výhry o 42 bodů dávají tušit, že cesta nebyla nijak trnitá. Podobně snadné bylo i Final Four s domácími Svitavami a ve finále následně s Pardubicemi. 13. zatím poslední zlaté cinknutí bylo slyšet z Opavy, která hostila závěrečný turnaj. Ve všech 4 zápasech, které byly třeba k zisku zlata, měl Nymburk vývoj jednoznačně ve svých rukách a ve své režii. Zuby cenilo Olomoucku, ale finále s Opavou skončilo nymburským drtivým vítězstvím.
je to prostě něco, co si můžeme užít a samozřejmě je trošku nešťastný pro ten tým proti nám, protože takovouhle rychtu, jakou dostala Opava, byla to kombinace mnoha faktorů toho, že my se ten den hráli prostě super. Neminuli jsme střelu a tak a ten náskok se strašně rychle zvyšoval, pak už se prostě jenom dohrávalo. K medailové bilanci z českého poháru přispěly také ženy DSK Basketball Nymburk, když v sezóně 2015-16 dokázali získat v Karlových Varech na turnaji 4 nejlepších zlaté medaile. V semifinále si poradili s domácí Lokomotivou a ve finále pak s Přehledem s Hradeckými Novicemi. Dva cenné kovy bronzové barvy se podařilo ženám vydolovat při domácích Final Four v roce 2018 po výhře nad Žabinami a o rok později opět v Karlových Varech. Po smolné prohře v prodloužení s KP Brno vyzráli nad Slavií Praha. Sezona 2010-11 přinesla další krok v integraci českého klubového basketbalu do Evropy. Teprve jako druhý nebalkánský tým po Maccabi Tel Aviv se Nymburk dohodl s Adriatickou ligou a vyměnil základní část České ligy za základní část této kvalitní soutěže států bývalé Jugoslávie. Velké cestování s mnoha přestupy a dlouhými přesuny autobusem ještě zvyšovalo náročnost na hráče. Nekomfort však vynahradili zápasy s kvalitními soupeři a sebevědomí zvyšovala cena vítězství. Do Nymburka si pro prohru přijel například euroligový Partizan Bělehrad, tehdy ještě s Honzou Veselým v sestavě. Svou váhu mělo vítězství nad dalším slavným týmem Cibonou Záhřeb. Tucet výher pak zařadil Nymburk na konečné 8. místo tabulky. Když nám vedení oznámilo, že nebudeme hrát základní část České ligy, tak samozřejmě byl takový šok, že do té doby všechny týmy vždycky museli odehrát, všechny zápasy, takovéhle výjimky neexistovaly. Ale myslím si, že po zralé úvaze jsme byli za to rádi, protože těch zápasů byl by to opravdu velký extrém. Myslím si, že by se to snad ani těžko dalo stínout, nedalo by se trénovat. Myslím si, že by hrozilo daleko větší riziko zranění. Sezonou 2011-12 začíná pětiletá účast v extrémně silné lize VTB. Tisíce nalétaných kilometrů za mnohonásobně movitějšími soupeři, především z východní Evropy a kvalitní zápasy, zocelovaly nymburský kádr. V první sezóně se Nymburk nenechal zlomit úvodními 5 prohrami v řadě a po 6 následujících vítězstvích stoupal tabulkou nahoru. Březnová výhra nad CSKA Moskva byla pomyslným olympem hrdosti, zvlášť když Nymburk popravil pozdějšího držitele stříbrných medailí z Euroligy 19-bodovým rozdílem. Žádný evropský klub v tom roce nad Moskvany vyšší výhru nezaznamenal. Porazit CSKA Moskva je určitě, patří hodně vysoko v mé kariéře, ale myslím si, že v kariéře všech mých spoluhráčů, kterým se to povedlo, obrovská radost, obrovsky vysoko na mém žebříčku vnitřním, ale možná jsme nebyli tak špatní. Ten den, co Nymburk porazil CSKA Moskva, jsem byl přítomný v hale. Koukal jsem se s Párkem a s Pivem v hledišti a moc jsem v Nymburku fandil, bavil jsem se u toho a v tu dobu už se trošku rýsovala ta šance, že bych mohl být příští rok součástí Nymburka, takže jsem se moc těšil na to, jestli to třeba někdy zopakuju. Bohužel se to nepovedlo, třeba není všem konec. Následující 3 roky byly pro Nymburk méně úspěšné, především co se týče postavení v tabulce. V sezóně 2012-13 a rok poté dokázal Nymburk zvítězit jen 5krát a vždy se krčil spíše v zadní části tabulky. Nicméně rostla zkušenost hráčů, ale i vedení klubu a na tom se pak dalo stavět v následujícím období. Sezóna 2014-15 přinesla českému zástupci ve VTB lize 9 výher, avšak 14. místo v tabulce byť bod za 11. v pořadí. VTB liga je obrovský kvalitní soutěž s týmama, který hrajou Euroligu, který vyhrávají Eurocupy a tak podobně. Takže to, že jsme hráli na konci tabulky, nebyla podle mě žádná ostuda. Týmy pořád měli daleko vyšší rozpočty, hráče s většíma zkušenostmi a my jsme v té lize byli poměrně noví. Takže nakonec si myslím, že to, že jsme se dokázali aspoň jednou za tu éru dostat do playoff, nebyl vůbec špatný výsledek. Samozřejmě byly roky, kdy jsme nehráli úplně dobře podle našich představ, ale tak to prostě je a my jsme v té lize byli, řekněme, tam, kam jsme patřili rozpočtem, tak tam jsme hráli.
Největší úspěch se dostavil v poslední sezóně 2015-16. Více než polovina z 30 utkání skončila výhrou českého multišampiona. To v konečném součtu znamenalo 8. místo pro základní část a účast ve čtvrtfinále play-off. Tam sice Nymburk narazil na nejtěžšího soupeře CSKA Moskva a všechny 3 zápasy prohrál. Ovšem přivítat na nymburské palubovce několikanásobného vítěze Euroligy bylo pro fanoušky velkou odměnou za přízeň, kterou svému klubu celých 5 let v této lize věnovali. Tohle to by se mi líbilo, kdyby hrál, protože Adriatická liga, prostě celky z bývalé Jugoslávie, všichni prostě vidí, že bývalá Jugoslávie, to je prostě absolutně evropská špička, to samý VTB liga, jo, to je prostě, to jsou asi týmy z Ruska, jo, CSKA třeba tam hrálo, jo, takže určitě mi to trošku líto bylo, protože to byly opět zápasy, zkušenosti, zážitky k nezaplacení. Nymburk se do evropských pohárů zapojil už ve svém druhém roce působení v nejvyšší české soutěži. Nejprve spojil své síly se Spartou a společný tým ECM Prague přivedl do Nymburka první klubový mezinárodní zápas v rámci Severské ligy Nebl. Ovšem už v sezóně 2002-2003 se nymburští postavili na vlastní nohy. V poháru FIBA Challenge Cup se ještě nedalo lákat na slavné a známé soupeře, ale zkušenosti to byly k nezaplacení. O rok později už účast ve FIBA Eurocupu znamenala pro budoucího mistra 14 kvalitních zápasů s týmy jako Dynamo Moskva, Irony Naharia a také první výhry na francouzskými Nancy nebo Marussi Athény. Bylo těžké se přeorientovat jako z ligy na evropský pohár, protože určitě jsme hráli s týmama, který prostě hrajou ligu v těch svých zemích, jo, která je určitě třeba lepší. Samozřejmě, že nám to, jo, dalo spoustu zkušeností. Jo, hráli jsme proti lepším hráčům a ty zkušenosti jsme potom určitě jako zužitkovali jako v té naší lize. Jako nový mistr České republiky se Polabané zapojili do FIBA Europe League a to přineslo zase zajímavější soupeře i cenné výhry. Na Nymburk nestačil například Unix Kazaň nebo Hapoel Elion a radost přineslo i vítězství nad tureckým Fenerbahçe Istanbul. V sezóně 2004-05 zaujme zápas proti BC Kiev, kde se o tříbodové prohře Nymburka rozhodlo až ve čtvrtém prodloužení. Předtím ani od té doby hráči Nymburka nikdy nesehráli tak dlouhý nebo delší zápas. Představme si, že to je vlastně 2/4 navíc. No, takže řekl bych, s postupem času byla vidět na hráčích únava a nechci říct, že ten výsledek nebyl důležitý, ale hodně hráčů a diváků už si říkalo hlavně, ať je konec. Ještě v dalších 2 letech se Středočeši utkávali s evropskými týmy v rámci FIBA Eurocup. Směle se postavili soupeřům s bohatými zkušenostmi jako Chimki Moskva, Dynamo Petrohrad nebo opět Fenerbahçe Istanbul. Cesta pohárem se pro Nymburk zastavila v sezóně 2005-06 až v nadstavbové skupině s vyrovnanou bilancí 6 výher a 6 proher. O rok později vyrovnaná bilance výher a proher však nestačila na postup ze základní skupiny. Nepomohly ani výhry nad Vojvodinou Nový Sad a Marussi Athény. Sezóna 2007-08 byla z hlediska účasti v evropských pohárech průlomová. Po úspěšných jednáních dostal Nymburk pozvánku do ULEB Cupu, druhé nejprestižnější soutěže starého kontinentu. Kapacitně nevyhovující halu v Nymburce musel vyměnit za pardubickou arénu, ale krok to byl více než dobrý. Fanoušky lákali atraktivní soupeři z Ruska, Itálie nebo Řecka a v každém zápase se překonával návštěvnický rekord v počtu diváků. Nymburk jako nováček ULEB Cupu dokázal postoupit do play-off a v utkání proti Turovu započítali turnikety v hale 10 460 diváků. Po remíze v prvním zápase poslalo chybné rozhodnutí arbitrů v samotném závěru odvetného utkání dál Poláky. Pachuť vyřazení mohlo alespoň trochu vyvážit, že Nymburk byl s průměrem skoro 8 000 diváků na domácích zápasech nejlepší mezi 32 týmy ULEB Cupu. Zápas s Turovem v Liberci se nedá zapomenout. Došlo ke konci utkání, když jsme stříleli vlastně na výhru
tak se soupeř dotkl síťky. Asi to nebylo žádný obrovský trhnutí košem, ale nějaký dotyk se síťkou tam byl. Ale hodně se diskutovalo o tom, jestli jsme měli podepsat zápis nebo ne. Tam bych řekl, že to byla taková nováčkovská daň, a teď ať už týmu, nebo možná i moje jako kapitána, že jsme měli možná líp zareagovat a podepsat zápis, podat protest. Těch, kolik to mohlo stát, 500 euro by za to stálo. Rok následující přinesl lehké vystřízlivění. Mezi třemi soupeři vynikalo španělské Bilbao, ale nakonec rozhodla ztráta na půlce v posledním zápase proti Hemofarmu Vršec, díky které srbský tým o 2 body zvítězil a zajistil si na úkor Nymburka postup dál. Sezona 2009-10 se opět zařadila mezi ty úspěšné. Nymburk porazil Gran Canaria, Bamberg nebo Ankaru a jen málo komu z českých hráčů se stalo, že by v legendární bělehradské hale Pionýr zněl potlesk pro hosty a pískot pro domácí. Jenže Nymburk vyhrál s přehledem o 18 bodů. Mezi cenná vítězství se zařadila i výhra v Bilbao. V základní skupině se basketbalistům Nymburka dařilo. Zazářili 21-bodovým vítězstvím v Sevilla. Porazili doma Jeruzalém. V nadstavbě však šli od porážky k porážce, i když byly všechny poměrně těsné. Do sezony 2011-12 vstoupil Nymburk výhrou v Aténách s Arisem. A protože i v dalších zápasech základní části vyhrával, zajistil si postup do druhého kola. I přes jednobodovou prohru ve Valencii nakonec Nymburk postoupil do play-off. Ve dvouzápasové sérii se Spartakem Petrohrad však Češi neuspěli. S bilancí 3-3 v základní skupině v sezóně 2012-13 postoupil Nymburk do nadstavby. Po překvapivém vítězství v Bilbao však zbývající zápasy prohrál a postup do play-off zůstal snem. My jsme po třetí za týden ráno odlítali někam na pohár a stávali jsme po čtvrtý za týden v 5 ráno, tak už jsem prostě seděl na posteli a říkal, a musel jsem se dlouho přemlouvat, abych jako vůbec vstal a nenapsal SMSku, že prostě nepřijedu. Takže samozřejmě vždycky jsem nakonec stal, ale už je to prostě mentálně hrozně těžký. Nejenom tolik fyzicky to odehrát ty zápasy, ale prostě ta psychika, byli jsme prostě furt pryč. To trpí hlavně rodina, kterou jsme samozřejmě nechávali furt doma, viděli je víc přes obrazovku než naživo. Ale v tu chvíli, že já jsem ještě jako neměl děti a ještě jsem nebyl ženatý, tak to šlo trošku zvládnout. Musím říct, že nevím, jak to dělali. Nedělali už starší kluci s rodinama, kteří to museli mít extrémně těžký. Na poslední 2 roky přesunul Nymburk své zápasy Eurocupu z Pardubic do Prahy a v Holešovické aréně odehrál 15 převážně vítězných zápasů. V sezóně 2013-14 stačily výkony českých šampionů na postup do vyřazovacích bojů. Pavouk soutěže však nebyl pro Nymburk přívětivý a přihrál mu v tom roce velice silný Unix Kazaň, jenž se dokázal probojovat až do finále Eurocupu. Sezóna 2014-15 přinesla v základní skupině další cenná vítězství nad týmy slavných men jako Virtus Řím nebo Sevilla. V nadstavbové skupině už 2 výhry nestačily. Poslední zápas Eurocupu odehrál Nymburk 10. února 2015 proti Unix Kazaň. V souboji mezi organizací pořádající pohár Eurocup a basketbalovou federací FIBA se Nymburk přiklonil na stranu FIBA a pro sezonu 2015-16 byl zařazen do nově vzniklého Eurocupu pod hlavičkou FIBA. Ani 7 vítězství z 12 zápasů ve 2 kolech neposlalo Nymburk do vyřazovacích bojů. Ovšem rozhodla prohra v Sofii v 1. kole nadstavby a pouze získaný bod z tohoto zápasu odsunul Nymburk na 3. místo v nadstavbě. Je samozřejmě jedině škoda, že v tom FIBA Cupu, který tehdy se mohli kvalitou klidně vyhrát, se nám prostě nepovedl jeden zápas a ten nás stál nějaký postup z druhé skupiny. A to je jediná škoda, jinak si myslím, že jsme tam hráli dobrý zápasy. A že právě to nebylo nějaký ústup ze slávy, jenom tím, že jsme se tomu byla ještě přidaná ta VTB liga. Nově založená soutěž Basketball Champions League je evropským pohárem, ve kterém Nymburk v posledních 3 letech získává mezinárodní ostruhy a který v 1. roce přivedl do domovské arény silné týmy z Řecka, Francie, Izraele nebo Turecka. Jedinému českému zástupci v lize mistrů se povedlo postoupit ze základní skupiny do 1. kola play-off.
V rozhodujícím zápase proti Dynamu Sassari dokázal Limburg zlikvidovat 22-bodovou ztrátu z prvního duelu, ale nakonec jediný bod ze vzájemných zápasů rozhodl, že dál postupoval italský klub. Říká se, že nevstoupíš dvakrát do jedné řeky, ale toto rčení postavil Limburg na hlavu hned o rok později. I tentokrát s přehledem postoupil do prvního kola playoff. Z Řecka si přivezl nadějný 10-bodový náskok. Ještě 4 sekundy před koncem odvety proti AEK postupoval Limburg, ale poslední trojka soupeře rozesmutnila všechny domácí fanoušky. Opět jediný bod rozhodl ve prospěch soupeře AEK Athény, který se o 2 měsíce později stal vítězem Ligy mistrů. To sebevědomí toho týmu v tu chvíli bylo obrovský. Bohužel dopadlo to, jak to dopadlo, jednou těžkou střelou. Takový basketbal je, bohužel bylo to strašně krutý, to stalo ještě 2x po sobě. A nakonec ještě horší bylo to, že to AEK tu Champions League samozřejmě vyhrálo, takže jsme viděli, kam bychom až mohli dojít, kdyby jsme dokázali vyřadit. To jsou všechno jenom kdyby. Basket umí být někdy krutý, někdy krásný a jsme si 2x za sebou podívali na tu odvrácenou stranu té mince, ale myslím si, že spoustu z nás to asi hodně poučilo a že doufejme, že 2x do jedné řeky stoupíš, po třetí už snad ne. Třetí sezona v Champions League Nymburku nevyšla. Silné týmy v kombinaci s častými výměnami hráčů dovolily jen 3 výhry a to v zamotané tabulce znamenalo 7. místo bez postupu do playoff, ale i do FIBA Europe Cupu. Ženy se za 5 let svého působení v nejvyšší ligové soutěži zapojily každý rok do některého evropského poháru. V prvním roce vybojovaly 4. místo ve středoevropském poháru CEVL. O rok později a dále pak ve zbývajících 4 letech startovali ve 2. nejvyšší soutěži Evropy, FIBA Europe Cupu Women. Hned jako nováček dokázali postoupit až do 2. kola playoff, když v prvním porazili turecký Orduspor. Základní skupina pak byla konečnou stanicí jen v sezóně 2016-17. V dalších letech jejich výkony posunuly do první fáze vyřazovacích bojů. Nymburk bylo nejdřív, tak to je moje rodné město, který mám hluboký vztah, protože jsem pyšnej na královské město Nymburk. A basket, tak to je moje jedna z životních lásek. Já beru jako Nymburk jako své nejlepší angažmá. Spoustu jsme toho zažili tady s těma hráčema, který si tady vystřelil spoustu. Spoustu porážek nejhorších, spoustu prostě sladkých vítězství, jo, to se prostě nezapomíná. Hrát proti euroligovým týmům, proti hráčům, kterým hráli NBA v těchto týmech, měli obrovské zkušenosti, to se v jiným českým týmu nemohlo poštěstit těm hráčům a proto je pro mě angažmá v Nymburce, kde jsem strávil krásných 9 let, to nejvíc pro mě je to na vrcholu mé kariéry. Nymburk vlastně tím, že mi dal šanci, mě dostal do tohohle světa, toho dobrého evropského basketu a za to mu vždycky budu vděčný. Já jsem byl vždycky hrdý na to, že malé město, v podstatě nejmenší město, které se účastnilo těch soutěží, tak poráží giganty typu CSKA Moskva, takže já bych si přál, aby zase jsme poráželi občas ty giganty, ale hlavně, aby jsme uspěli mezinárodně. A vnitrostátně bych si přál, aby Nymburku vyrostly 2-3 silní konkurenti, protože to bude jenom prospívat českému basketbalu, který je skvělým fenoménem. Nymburku bych popřál další 90 let a spoustu úspěchů, titulů, medailí. Hlavně to, aby ty lidi, kteří jsou v Nymburce, ten basket pořád bavil, aby na něj pořád chodili, aby pořád vytvářeli tu skvělou kulisu, která na nymburských zápasech je. Byl bych rád, kdyby se podařilo novému majiteli navázat na to, co tady dokázal Mirek Jansta. A já osobně Jirkovi věřím a proto vidím tu budoucnost těch následujících 10 let velmi dobře. Pro mě bylo složitý najít někoho, kdo by se o to staral, protože já si myslím, že člověk se musí ukázat tím, že ne hledá někoho slabšího, aby se ukázal, kdo je veliký. Já jsem hledal někoho silnějšího nebo minimálně silného a myslím, že stávající vlastník, nejen tím, že srdcář a tomu basketu má hluboký vztah, tak je ekonomicky na tom tak dobře, že je schopen ten basketbal dlouhodobě zajistit.